Do re mi la mi re do. A byla krásná. To přímo zbožňuju. Líbí se mi to. Proč pak ta láska poznívá? Jak se mi léta vyhýbá? Málo soucit má, když noci trávím na rybách. Proč pak ta láska poznívá? Pouze zůstává, proč na mě vůbec neútočí a ostatní spoutává. Bláznivej den, zvon ticho a stem, umět tak na skřipky, neslyšet polipy, psát na hladkej kmen. Proč pak ta láska bláznivá? Proč se mi léta vyhýbá? Málo soucit má, když noci trávím na rybách. Pan Václav Pergl. Pane Václavě, smím prosit? Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte se ukázat. Tak, teď už vás všichni vidí. Odkud jste přijel? Já jsem, prosím, z Vodorfu. Z Varnsdorfu? Z Varnsdorfu, Severočeský kraj. Je to váš vzor, Karel Gott? No tak trochu teď ne, jako. A jakou hudbu máte rád? Já mám rád hudbu, hlavně populární. To znamená takovou modernější třeba? Samozřejmě. Ano, a co třeba vážnější hudbu? To nemám rád. Ne? A co třeba dechovka? Dechovku mám rád hodně. Moravanku. Moravanku. A sám si rád třeba zatančíte? Ale jo, tak no. Jo. Tak vy jste z Varnsdorfu a v současné době nepracujete. Já jsem, prosím, int. Int? Počkejte, to musíte vysvětlit. Já jsem, prosím, v invalidním důchodu. Aha, tak to už je nám naprosto jasné. No ale v tom případě máte teda hodně času na svoje záliby. Rád si přespívám Karla Černocha. Také? No a co třeba, vy jste mi říkal, když jsme si spolu povídali, že máte syna. Ano. Jak je starý? 23 let. 23 let, to už je velký chlap. No ještě rozumá někdy na 12. Na 12. A nějakou přítelkyni už přivedl tátovi předvést? Ten s ní dokonce žije. No, tak vidíte, tak si aspoň odpočinete od něj. No, mám neby, protože žije se mnou i s ní. Takže žijete všichni pohromadě. Všichni jako a švédská trojka. No, podívejte se, do vašeho blízkého soukromí nám zase tolik moc není, to bychom mohli obejít, ale vrátíme se třeba ke sportu. Řekněte mi, věříte na kamarádství? Tak já věřím tak kamarádství, přátelství. A máte kamaráda nějakého velkého? Jo, mám tady takového přítele z města B. Přijel s vámi? Přijel se mnou. A je tady někde? Je tady Kudrnáč. Počkejte, Kudrnáč, tak to musíme tedy divákům předvést, protože když se řekne Kudrnáč, to jste vy? Pojďte se podívat, pojďte si vyzkoušet, jaké to je tady stát. Pojď jsem ti jel, bundo. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak vy si vážíte přátelství, to je váš velký kamarád, můžete se nám představit? Krupka Jiří. No,
Jsem jeho bodyguard. To je krásné, bodyguard a manažer, že? Jak se dnes říká, to je v módě. No každopádně, protože my jdeme vždycky, tak mě hlídá to. Když vy dva se sejdete, co děláte nejradši spolu? Tak jdeme na procházky, že jo? A většinou si nadáváme. Ty pitomče starý. Ty idiote. No tak já myslím, že víte, on je to pořád i pro děti, takže aspoň stejně už se nám to zvrhlo v začátku. Máte třeba společný ideál ženské krásy? No, například vás. To by mě v životě nenapadlo. To mě těší, děkuju. Jste přítelé? A to je právě ono, co potřebujeme. No, pravda, že jsem si dneska vzala světlejší oděv, který třeba rozšiřuje, ale podívejte se, co je české, to je hezké. Tak pánové, já vám děkuji za rozhovor. Abych ještě na závěr pozdravil moji rodinu, moje 2 sestry, odůženou a zděnou, a mýho syna, matku hlavně. Jo, a... Dobře, nekoukejte se na mě tak. Vy po mně jedete. Já si myslím, že bychom měli odbočit ještě, abyste dostal také šanci jako váš kamarád. Máte chuť si zaspívat? No, jednu sloku zaspívám z písně, kterou dobře znáte. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru, že řek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Děkuji za pozornost. Děkuji, můžete se posadit. No a na závěr se rozloučím s vámi, takže měli jste možnost sledovat v přímém přenosu pana Václava Fergla. Pergla. A chtěl bych taky. Chtěl bych také pozdravit beseďáky, besedě a vlčáky u Vlka. A také Apache. A teď vážně, zpíval pan Václav Pergl. Tak je to správně. Děkuju taky. No, tak je to těžké, omlouvám se paní Doubkové, ale jsme tu také pro legraci. Takže 3. Jsme tu, protože tu jsme. Dávám 3. Každý, ať si to přebere, jak chce. Děkuju panu Václavovi. Děkujeme. Honza? Já panu Perglovi Ano. za odvahu, s kterou se zhostil, s tou náročnou písní, dávám 3. Děkujeme. Bořek na závěr. Já jsem čekal dlouho. To byl tak vtipný. A kůň přišel. Navíc se hned sedl a tím mě úplně odrovnal. A pak přišel ještě jeden, ale já 10 nemám a proto dávám 5. Za 5 bodů. Tak, celkový stav Takže bodů. 14 bodů pro pana Pergla.